Přátelé, víte, co je lepší než motorka? Lepší než motorka je přece nová motorka. Takže mi, přátelé, dovolte, abych vám představil Sněhurku. Proč zrovna Sněhurka, když je celá černá ta motorka? To by se spíš hodilo pro tu bílou, že jo? Ale je to jednoduchý. Já jsem přemýšlel samozřejmě, jak to pojmenuju, nebo jak ji pojmenuju. A ke slovu Tenere by samozřejmě se hodilo jako Tereza nebo Terka, ale to je jako takový hrozně prvoplánový. To se vyloženě nabízí. Terka, Tereza. Čau. Takže to jsem hned jako zamítnul samozřejmě, protože já se vždycky chci odlišovat. A jednou jsem takhle jako ležel ve vaně, jsem se tam rochnil a přemýšlel jsem právě o té motorce. To bylo v době, když už jsem ji měl objednanou. Jsem si tak jako přemýšlel, hlavou mi jezdily myšlenky. No a vlastně koncept, když tato motorka byla ve vývoji, tak se označovala jako T7. I dneska se to tak vlastně označuje, takže někdy, když vidíte T7 nebo Yamaha T7, tak se tím myslí tohle. A jak prostě jsem měl v hlavě to T7, tak jsem si uvědomil, ty vole, 7 trpaslíků. No jo, ale tohle není trpaslík, když je to obrovský. A ještě navíc je to ženská, že jo, když je to ta motorka, nebo ta Tenere. I když to je možná to Tenere, to teďka nevím, jo. Ale to je jedno. No tak mě prostě napadlo asociace k trpaslíkům, prostě Sněhurka, že jo, kdo sněva žil v chalupě s trpaslíkama? No Sněhurka. Takže prostě tohle to je Sněhurka. Co je to vlastně za stroj? No, je to motorka, samozřejmě, to víme. Pod nádrží tepers srdíčko Yamaha CP2. 700 známe z motorek MT-07 nebo 7 Tracer nebo XSR 700. Je to furt stejný motor. Oproti teda těm jiným strojům to má tohleto jinak napsanou palivovou mapu a má to jiný sekundární převod. Je prostě potřeba, aby to v tom terénu bylo víc jakoby do síly než do rychlosti. Jinak ten motor je úplně stejný, převodovka je stejně poskládaná, všechno je tam prostě stejný, mimo té palivové mapy. No a moje první dojmy, máme spolu teďka najetých nějakých 210 km a já jsem našel teda 2 chyby, takový dost velký, jo. Jedna chyba je nalevo, tady takhle na levé straně, a druhá chyba je tady takhle na pravé straně, tady takhle. A ta chyba na levé straně je ta, že je to na té levé straně moc vysoký. A ta chyba na té pravé straně je ta, že je to tam taky moc vysoký. Ale jinak je vlastně všechno v pořádku, je to akorát hrozně vysoký. A já se svýma 176, co to tady jde? Se svýma 176 cm prostě mám jako co dělat, abych došáhl na zem. Když chci na zem oběma nohama, tak je to opravdu na špičkách. Když si jakoby malinko pohodím prdel, kousíček do strany, tak tou stranou, která je blíž k zemi, tak je to jakoby, dá se to, je to snesitelný. No já každopádně
si na tohleto budu muset zvyknout. Snížení toho podvozku neplánuju, nebo nižší sedlo zatím taky neplánuju. To všechno je k dispozici, ale já si myslím, že si asi zvyknu. Jako v tom terénu to bude možná trošku voříšek, prostě budu muset víc přemýšlet, než zastavím, protože když zastavím někde a na obě strany budu mít rigol, tak vlastně upadnu, že jo. Stejně tak si budu muset teda víc rozmýšlet, kde chci upadnout, abych neupadl nějak jako moc. Ale jinak je to dobrý, jako jede se mi na tom dobře, sedlo je celkem pohodlný, mám to původní takový to, co se na to montuje z výroby. Dodržíme stopku. No a teďka prostě jsem na špičkách. Takže sedí se mi na tom dobře, prdýlku mám celkem v pohodlíčku. Poses můj, myslím teďka pokrčení nohou a celkově ten, jakoby ten tvar toho těla při sezení na té motorce je mi příjemný, je to fajn. Řídítka fajnově široký. Ovládá se mi to dobře, do zatáček to jde tak nějak samo. To stačí jenom malinko pobídnout, malinko se naklonit a ta motorka si tam prostě pluje do té zatáčky úplně parádně. Jako mám zatím jediný takovej problém, nebo ne ani problém, takovou potíž, a to je hluk. Já mám obecně hlučnou helmu a tady ten štítek je sice fajn, mě se hrozně líbí, ale vzduch ho takhle obtejká a já to cítím takhle na ruce, ten tlak toho vzduchu, a mě to tady za hlavou prostě dělá takovou jakoby, nevím jestli turbulenci nebo co, prostě se to tady nějak tetelí ten vzduch. A sice tu helmu mám stabilní, jo, nemám problém, že by se mi takhle nějak jako komíhala ta hlava, to vůbec. Ale prostě slyším ten aerodynamický hluk a to je mi trošku teda nepříjemný. Jo, já když se takhle přikrčím, tak to stichne, tak je to paráda, ale když se narovnám, když sedím tak, jak prostě se na tom sedí, tak ten hluk jako je znatelně větší, než jsem ho mýval na té 07 na tom naháči. Tohle to samozřejmě možná vyřeší nová helma. Já se chystám koupit si nějakou Dual Sport helmu, tak samozřejmě budu vybírat tak, aby ta helma byla jako pokud možno co nejtěžší. Pravděpodobně se pokusím si ji vždycky i půjčit a vyzkoušet si to přímo na mojí motorce, abych věděl, do čeho jdu. Jsem teda teďka v režimu zajíždění, to znamená, jízda musí být klidná, plynulá, žádná nějaká divočina. Ono stejně, i když si na tu motorku vlastně zvykám, tak mi to vyhovuje, to, že ji musím zajíždět. Aspoň mě neláká dělat nějaký kraviny. Tady je nějak mokro. Jsou na tom obutý nějaký Pirelli Scorpion a teďka nevím, jaký je to označení. Já to tady někde napíšu, anebo to možná ještě někde řeknu. Na silnici jako zatím se mi zdají fajn, jsou jakože celkem dostačující. A nejsou teda úplně dobrý nějak do terénu, je to tak maximálně na nějakou tu šotolinu nebo něco takového. Což se teda teďka stejně nechystám. A nějaký offroadový obutí budu vymýšlet ve chvíli, kdy budeme tady se sněhurukou dostatečně zžitý. A myslím, že někdy na jaře teda teprve asi stihnu nějaký větší terénní věci. Ale musím říct, že se mi fakt na tom jede dobře.
Ten podvozek je sice ještě trošku tuhej, on by měl taky časem trošku povolit, ty pružiny by měly malinko změknout. Aspoň se to říká. Taky ten podvozek je plně nastavitelný, sice teda šroubovákem, ale to mě nevadí, protože to stejně člověk nastaví jednou a pak to tak má. Jako elektronické nastavování tady není, to by ta motorka byla za jiný peníze, ale to je třeba věc, kterou já opravdu ani nechtěl, abych si nastavoval podvozek tlačítkem, protože prostě mě nedělá problém vzít šroubovák a otočit si šroubkem. Ono je klidně možný totiž, že teď mě to tak napadlo, jak o tom povídám, že z výroby je to nastavený na někoho těžšího. Já mám 76 kg. Tak jestli je to nastavený třeba na 90, protože se předpokládá asi, že si to koupí tohleto spíš jako vzrostlejší chlapy, než jsem já, tak je klidně možný, že právě ta tvrdost, nebo to, že je to tvrdý, může být třeba i tím. Ty vole, co to tady je? Ty vole, kámo! Tady se vezou hovínka. A je to i dost cítit. Tak netrvalo dlouho a našel jsem na té motorce první mouchy. A ty mouchy jsou přesně tady. Podívejte se na to. Já se toho hmyzu nezbavím. Na každý mojí motorce jsou prostě mouchy. To jsem vtipnej, co? Ty jo, hele, a tady už je taky nějaký střívko. Takový jako pěkný tady takhle. To je jedna taková úplně neplánovaná kamenitá cesta. Takže je pod tím listím nějaká rokle. Teda ale jede se líp než na tom MTčku po takovýhle cestě, po takovýmhle povrchu. Na MTčku jsou, myslím tím MT-07, tam jsou brzdy, který Yamaha strká na nějaký, myslím, že R1 nebo R6. A jako, já jsem s něma nikdy neměl problém. Tady se prostě rozhodli dát sem Brembo, mně to nevadí, já jsem jedině rád. Když jsme u těch brzd, tak má to pouze ABS. ABS se vypíná tady tím čudlíkem, pak se tady zobrazí na displeji název nebo nápis Offroad a nemá to žádnou kontrolu trakce, takže prostě tady je opravdu jenom ABS, který se vypíná pro obě kola. A žádná kontrola trakce, žádný asistent, žádný prostě takovýhle elektronický věci tady nejsou. Já neříkám, že to je dobře, ani že to je špatně. Já to akorát nevyžaduju. Kdyby to tu bylo, bylo by to dobrý, to jako určitě ano, ale mně nevadí, že to tu není. Aspoň prostě se budu muset naučit to všechno obsluhovat sám a ne se spolíhat na to, že mě někde trošku pomůže nějaký elektronický asistent. A teď zase nevím, kudy chci jet. Ty vole, tady je to pěkný, to je jak v Alpách skoro, takhle ty pastviny. Silnička pěkná, ty vole. Tady je to dobrý. Sice jedu asi špatně, ale to nevadí. Tady se mi to líbí. Čau krávy. Pasete se, pasete, tak se paste. Takže je to prostě taková jako surová, jednoduchá motorka bez jakýchkoliv elektronických vymožeností, což prostě mě nevadí. Já jsem s tím takhle spokojený, já jsem to takhle chtěl. Kdybych chtěl elektronický opičárny, tak bych si možná koupil toho Adventure 790 od KTM, ale já jsem prostě na takovýhle krásný, jednoduchý věci. No z toho vyplývá, že vlastně tady ani nejsou žádný nějaký tlačítka na nastavení tlumičů a těch kontrol trakcí a tak dále.
Ani palivové mapy se tady nedají přepínat, stejně jako u MT-07 se nedají přepínat palivové mapy. Takže prostě jednoduše blinker, dálkový potkávací světlo, varovný blinkry, klakson, chcípák, starter a tímhletím select, touhletou páčkou vlastně si přepínáte. To má stejnou funkci jako jedno z těch tlačítek a přepínáte si tím vlastně tady na tom displeji prostě spotřebu, průměrnou spotřebu, nějaký tachometry a druhý tachometr a celkový tachometr 308 už mám. Teplota venkovní a teplota motoru. To je prostě stejný jako u MT-07, pravděpodobně jako u 7čkového Tracera, na tom jsem nejel, takže nevím, ale asi to tam jiný nebude. Takže prostě takhle jednoduchý, bez jakýchkoliv věcí, který běžný motorkář nepotřebuje. Tady nádrž na 16 litrů, když jsme to přivezli s Manem ke mně do garáže, protože on mi to vez na vozejku, tak jsem do toho z kanistru nalil benzín úplně až nahoru po hrdlo. A dneska po ujetých 280 kilometrech se na mě rozsvítila rezerva. A když jsem po chvilce, asi po 5 kilometrech, dojel na pumpu a dolil jsem to zase až po okraj, nebo až po hrdlo, tak jsem natankoval 11,5 litru. To znamená, že tam nějakých 4,5 litru ještě zbývalo. Takže se rezerva rozsvící někde kolem 4,5 litru. Ono teda obecně i na tom mým MTčku ten ukazatel toho paliva měří tak nějak podle plotu. Ale pokud u tohohle toho na rezervu zbývají 4 litry, tak je to celkem fajn, to je nějakých dalších 100 km. Asi samozřejmě záleží podle stylu jízdy, že jo, ale asi se nějaká ta 100 nebo třeba aspoň 80 na tu rezervu dá udělat. No ten displej tady ukazuje v podstatě zase to stejný jako MT-07, otáčky, rychlost, čas, aktuální ukazatel rychlosti zařazeného stupně rychlostního, palivo, tady dole to už jsem ukazoval, tady po stranách nějaký takový ty žárovičky na blinkry a na dálkový světlo, nějaká kontrolka, že jo, motorů, poruchy motorů, mazání, voleje, dobíjení, hele, dálkový, jo, prostě klasická modrá kontrolka na dálkový světlo, nic zásadního. No, takže prostě jednoduchý displej. Někdo by mohl říct, že dneska je moderní dávat takový ty nějaký barevný, to, co má například menu na Triumfu, nebo to, co je na těch advíkách od KTMky, jako ano, ale asi by to zase hejbalo s cenou, že jo, nebylo by to za 250 000, ale bylo by to za, já nevím, prostě další kačky navíc. Já to nepotřebuju, já nepotřebuji mít tady diskotéku, já nepotřebuju, aby mi to komunikovalo s mobilem, abych viděl na tom displeji, kdo mi volá, protože stejně ten telefon buď budu mít zavěšený tady na té hrazdičce, až si koupím teda držák, nebo si ho vyrobím. Jo, jako jsem na motorce a většinou se jedu bavit na tu motorku. Nepotřebuju zrovna telefonovat. Takže prostě jednoduchý displej se základníma údajema a co víc je potřeba, nic. Nejdůležitější údaj je stejně teplota motoru, nic jiného není důležitý. Nebo dejme tomu porucha motoru samozřejmě. A prostě takhle jednoduše a já jsem s tím spokojený. Máme na je to 324 km. Jsem ve třetině toho počátečního zabíhacího cyklu a já na tom cítím, na té motorce a na tom motoru, jak ten motor přestává být takovej tuhej, jak začíná být takovej pěkně jako svižnej do toho rozjezdu a jak si to tam pěkně prostě všechno spolu začíná rozumět. A opravdu teda mám jako čím dál tím větší radost té motorky.
koukám, že než dojedu domů, tak se nějak takový setmí. I když já se můžu ještě chvíli courat někde. Tady kolem Karlštejnska. Já chci totiž vidět, jak to svítí vlastně. Já jsem ještě neviděl, jak ty světla svítí, mimo toho, když jsem to teda zapnul v garáži. Ale tak tam to člověk tolik jako nerozpozná. Jo, to by šlo. Potkávací, dálkový, teďka k tomu ještě ty mlhovky. No jasně, ty svítí dolů, já se je trošku přizvednu, aby svítily tak nějak spíš vejš. Jako svítí to celkem ucházejícně, samo o sobě ty ledky. Ono samozřejmě ještě není úplně tma a vy to na té kameře asi nevidíte úplně tak jako já. Ale já jsem spokojený. No já jsem vám toho chtěl hrozně moc napovídat, ale samozřejmě v té euforii a z toho nadšení z té mojí nové motorky jsem na polovinu určitě zapomněl. Takže vám to budu postupně vykládat v nějakých dalších videích. Jestli vás někoho cokoliv k této motorce zajímá, napište mi tady do komentářů, nebo mi napište třeba na Facebooku, jak chcete. Já vám odpovím buď hned, anebo bych to tak nějak znázornil, nebo odpověděl v dalším videu. Kdyby se vám chtělo, tak palec nahoru a odběr mě potěší. Velice moc mě potěší, ani byste nevěřili jak. Takže palečky a odběry, děkuji pěkně, případně i takový ty zvonečky, který jsem doteď nepochopil, k čemu jsou, ale to nevadí. Jsem rád, že jste se dokoukali až sem a u příštího videa čusám.